Vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího květnového vysílání Kovařických minut. Neděle 15. května byla slavnostním dnem pro všechny věřící děti z Kobeřic, které poprvé přistoupily ke svatému přijímání. První svaté přijímání patří k významným mezníkům v životě věřících dětí. K prvnímu svatému přijímání v Kobeřicích přistoupilo 27 dětí. Slavnost začala průvodem za doprovodu dechové hudby Kobeřanka krátce před 9:30. Průvod se vydal směrem od fary do slavnostně vyzdobeného kostela, kde slavnostnímu aktu byli přítomní příbuzní dětí a další farníci. Poté začala slavnostní mše svatá, jejímž vrcholem bylo první svaté přijímání. Na střeše klubovny místní složky Slezského svazu invalidů se provádí oprava. Slezský svaz invalidů navazuje svou činností na svaz zdravotně postižených, který byl v Kobeřicích založen v roce 1991. Před tímto rokem byli zdravotně postižení z Kobeřic organizováni v Bolaticích. Od roku 1997 mají členové této složky klubovnu, kterou si své pomocí zrekonstruovali. Během let došlo také několikrát k opravě střechy, protože často zatékala. Budova má více jak stoletou historii. V současné době probíhá generální oprava střechy. Nejdříve bylo nutné odstranit poškozené části a poté se dávala nová krytina. A máme tu pozvánku dětí základní školy na jejich vystoupení a prezentaci na školní akademii. Školní akademie má na naší škole velmi dobrou a dlouhou tradici. Je přehlídkou zajímavé činnosti dětí naší základní a mateřské školy a pro většinu z nich je vyvrcholením jejich celoroční práce. Diváci mohou zhlédnout vystoupení taneční, hudební a pohybových kroužků, třídních kolektivů pod vedením svých třídních učitelek. Letošní akademie se uskuteční v sobotu 28. května od 14 hodin v tělocvičně základní školy. Jste všichni srdečně zváni, vstupné je dobrovolné.
na závěr tu máme ještě textové informace. Já se proto s vámi rozloučím a těším se za týden, kdy budou pro vás připraveny opět další Kobeřické minuty.